Ahojky děvčata, vítám vás u dalšího videa, kde si ukážeme, že se neustále objednává z AliExpressu, nebo aspoň já neustále objednávám z AliExpressu. A tady jsem si pro vás nechala nějaký balíčky, kde si ukážeme, co v těch balíčkách teda je, protože pořád jsou věci, které se dají objednat, i když už vlastně tolik neobjednávám stavební materiály, gel-laky už taky velice málo, ale pořád ten AliExpress nabízí spoustu doplňků, spoustu věcí, které se mi tam líbí, které nemám, nebo jsou u nás příliš drahé a je mi líto prostě investovat tolik peněz. Přesto si ráda počkám, co mi přijde prostě z Aláče. Takže jako první tady mám nějaký černý balíček. Opravdu jsou to věci, které jsem měla objednaný už hrozně dlouho, protože ten, kdo objednává, ví, že teďka z toho Aláče to chodí opravdu delší dobu, jo? Že opravdu teďka to trvá třeba 2, 2,5 měsíce, někdy i 3. Takže tady jsem si objednala takovou silikonovou podložku, když opravdu u té modela, že třeba nemám tolik času, a nechci se hrát s uklízením stolu. Tak prostě si ten stůl takhle hele, přikryju a nemám tam žádné drobky, můžu lakovat, můžu dělat cokoliv. Takže taková podložka, myslela jsem si teda, že bude větší. Je pravda, že jsem se moc nedívala na rozměry, neřešila jsem ty rozměry, je taková opravdu hodně malinká, že vám zakryje tak akorát odsavačku, kdo má ve stole. Nicméně na takové ty zdobící videjka si myslím, že jako dekorace bude úplně úžasná. Takže za mě super, je pevná, je silikonová, dobře se umývá od prachu, stačí pod tekoucí vodu a máte čisto. Takže druhý balíček. Tady máme nějaký mrňavej. Jo, a tady jsem si objednala frézky. Frézky, to je neskutečné téma na AliExpressu. S frézkama jsem strašně spokojená. Podobnou frézku, jako je tady tahle, mám strašně dlouho, mám ji asi půl roku a pořád je nádherně ostrá. I když prostě se potkávám s názorama u mě na skupince facebookové, že prostě frézky z AliExpressu nejsou kvalitní. Prosím vás, AliExpress je portál, AliExpress nic neprodává. Na AliExpressu prezentují firmy svoje výrobky a nikde není napsaný, že zrovna tuhle frézku vykupujete ve svém e-shopu od stejné firmy, akorát trochu za jiný peníze. To je můj názor. Když se o ty frézky dobře staráte, tak vám dlouho vydrží. Po každé modeláži tu frézku vyčistím prostě štětečkem, který mám taky z AliExpressu, klidně vám ho ukážu. Je to prostě takový, už ho mám takovej ošťohlanej, je to prostě takovej čistící kartáček, koupíte ho už i u nás na e-shopech. Je hodně tvrdej, kovovej, pichlavej, důkladně s tím vydrbu tu frézku od starého materiálu, prostě od všeho. Umiju si ho v dezinfekci na nástroje, důkladně ho vysuším a pak ho dávám do sterilizátoru, který mám na bázi ultrafialového záření. Fresky prostě vám ukážu klidně, mám všechno vyčištěno, uloženo a podívejte se, podobnou fresku, kterou používám zhruba půl roku, mám tady. Samozřejmě použití na tom jde poznat, ale freska je pořád pěkně čistá, prostě není rezavá, není prostě v žádném špatném stavu, freska funguje nadále, ale pro příznivé ceny na AliExpressu jsem se rozhodla, že si koupím ještě jiné fresky. Zajímala mě tady tahle, když mi někdy zateče prostě stavební materiál, tahle freska je taková hrubší, ale je vlastně na stylu plamínku, abych se dostala blízko ke kůžičce a neporanila. Tady tu fialovou jsem chtěla odzkoušet, protože mě zajímaly, zaprvé fialovou ještě žádnou nemám s fialovým označením, takže jsem chtěla vyzkoušet, jaká bude ta hrubost u ty fialový a růžovou,
Pro oblíbenost prostě repete, aby mi opět dlouho vydržela. Fresky budu objednávat určitě dál a budu si objednávat větší množství, protože zveřejňovali v televizi, že od příštího roku se bude za věci z AliExpressu platit clo a platit daň, takže už se nám moc nevyplatí tady ty věci z AliExpressu objednávat. Pokud to tak bude, pokud se AliExpress nezařídí a neudělá si sklady v Evropské unii, aby jsme se vyhli tady tomu byrokratickému vyřizování prostě cel, daní a podobně. Takže další balíček. A v dalším balíčku mám... nálepky na celý neht. Nehet, aby mi zase někdo neopravoval. Nálepky na celý nehet. Jsou to nálepky s motivem takovým odvážným, jakoby lepky. Je to napřání, chtěla to po mně kamarádka, aby jsme zkusili něco takového rebelského, takže jsme objednali takový krásný nálepky. Takže uděláme papírky a vrhneme se na další balíček, co bude v něm. Odkazy tady na ty věci, pokud se vám líbily, vám samozřejmě můžu dát pod video, ať se taky můžete podívat. Ceny už si nepamatuju, protože opravdu je to, zaprvé jsem to objednávala před dlouhou dobou a prostě si to nepamatuju. A ta cena, moc dobře víte, že na Ali se mění, takže tam může být teďka úplně jiná cena, než za kterou jsem to nakupovala já. Tady jsem si objednala pušry. Objednala jsem si dva pušry, tady s tím bočním kopítkem, protože to nemám. Mám jiný kopítko, který se mi zdá být neohrabaný, tak jsem si schválně objednala tyhle, protože jsem viděla, že tady tím kopítkem krásně zhrnete tu nadnechtovou blanku. Kopítko je opravdu takové širší, takže určitě nikoho neporaníte a není ostré. Myslím si, že bude tak akorát, jo, drhne po nechtu, bude tak akorát, abyste stáhli tu nadnechtovou blanku. A pro velký úspěch a pro dobrou cenu jsem si objednala zrovna ty pušry 2. Samozřejmě, abych mohla sterilizovat a nezdržovala se prostě sterilizací u každé kamarádky. Takže další balíček. A v dalším balíčku. Nezbytná pomůcka. Pomerančové dřívka. Objednávám si je pravidelně na AliExpressu. Mám vlastně jedny rozdělané, tyhle si objednávám do zásoby. Nezbytný pomocníček při modeláži, aspoň pro mě. Jo, otírám si s tím zatečený materiál, zatečený gel lak, prostě dá se s tím zhrnovat vlastně i tady tím kopítkem kůžička, nemusíte používat nutně pusher, můžete používat tady ty pomerančové dřívka. Opravdu tam byly, vím, že tam byly za hubičku, vím, že tam byly kolem dolaru, dolaru a půl, což je dneska, nevím, nějakých 35 korun a máte tam tuším 50 nebo 100 kusů tady těch pomerančových dřívek. Takže další. To se podívám, jestli to tam náhodou není napsaný, kolik těch kusů tam je, protože už si to opravdu nepamatuju. Není. Takže jedeme. Další. Další balíček. Tak se mrknem. A ano, tady ten krásný dekorační štětec, potom jsem toužila. Viděla jsem ho ve videu o mojí oblíbené ruské nechtařky Tatiany Bugry. Líbil se mi ten tvar, ten design, je to elegantní, vypadá to opravdu hezky. A už se těším, protože zároveň můžu takový krásný štětec použít jako dekoraci při focení nechtů. Jo, jakože když si chytnete takhle krásně štětec, samozřejmě ty prsty si naaranžujete. Dá se s tím udělat nádherná fotka, protože ten štětec je opravdu velmi hezký a stojí tam opravdu pár kaček. Takže další balíček. A v dalším balíčku, už to vidím, v dalším balíčku máme tafry. Jsou to takové ty měkké pěnové pilníčky. U nás je znáte z toho dlouhého tvaru.
Já jsem si zkusila objednat tady tyhle malý, protože byly zrovna taky v akci. Ráda využívám zboží ve slevě i na AliExpressu, takže jsem si na zkoušku objednala tady ty malinký, jak se s nimi bude pracovat, jak se s nima bude dočišťovat materiál. Určitě uvidíte ve videích. Takže další balíček, ten je takovej velký. Takže se podíváme. A je to to, co jsem si myslela. Holky, objednala jsem si na Ali vzorníky. Objednala jsem si vzorníky na typy, když vlastně představuju různé zdobení, anebo jsem si říkala, že teď je taková ta vhodná doba, když už se otevírají školy a školky a máme ty naše děťátka už zase pod dohledem, takže bych si ráda vyzkoušela právě nějaké zdobení, kde bych vlastně si vlastně ty jednotlivé typy mohla nalepit, vystavit. Dá se to postavit na stůl jako zrcátko, takže můžete na nějaké dekorační komody prostě takovým způsobem. Je to sice kýčovitý, prostě já to tady mám lazený trošku, jak kdyby bílo růžový, takže se mi ten design celkem jakoby zamlouval, je to něco jiného, nejsou to prostě jenom takové ty rovné desky bez ornamentů, zdobení. Chtěla jsem si to tady prostě zpříjemnit, i když je to kýčovité, nevadí mi to, je to prostě něco jiného. Takže jsem si objednala hned 3. Abych si tady udělala takovou dekoraci a aby holky viděly třeba, jaké zdobení jsem dělala, když se nemůžou rozhodnout pro to, jaké nechtíky by si nechali udělat. Odkazy tady na ty výrobky vám samozřejmě nechám pod videem. Komu by se líbilo, může si samozřejmě objednat taky, mají to v různých barvách. Myslím, že tam byla bílá, světle růžová, tmavě růžová a černá. Tak a další balíček. A další překvapení. Takže děvčata, já jsem vám do soutěží objednala tady ty malé lampičky cestovní, neboli přenosné, od firmy Sun. Kde si vytvrdíte také modeláž i gel lak. Dívejte se, já si sem zrovna šupnu tu krásnou podložku, ať nám to tady nehyzdí to odsavací kolečko. Takže od firmy Sun je k tomu přívodový USB kabel. Můžete použít samozřejmě nabíječku od telefonu, kdo má USB. A není problém, do elektriky. A krásně vytvrdíte. Ty lampičky tady mám 3x. Takže budeme vyhlašovat soutěže, kde můžete soutěžit o nějaký kompletní balíček, kde dostanete gel lak, který vytvrdíte v lampičce a k tomu vlastně můžete soutěžit o tu danou lampičku, která k tomu bude. A poslední balíček. A tady máme ty lampičky taky. Tady máme lampičky taky, ale zase v růžové barvě. Nebudu vám to ani rozbalovat. Takže máme 6 lampiček, takže bude 6 nějakých cen tady s těma lampičkama. A když už jsme u toho, holky, tak já vám zrovna jednu soutěž vyhlásím. Vyhlásím vám soutěž, jelikož víte, že máme, nebo ty, které to sledují tady, ty moje videa, jelikož víte, že nám paní Placha poskytla věci do soutěží, tak bych chtěla, samozřejmě dám soutěžní otázku, co se týká výrobku paní Evy Plache. Takže bych od vás chtěla vědět, mám tady gel od paní Evy Plache, je v tomto obalu a už jsme tady s tím gelem dělali vlastně modeláže
Vidíte, že je od paní Evy Plaché. Je to gel, s kterým jsem dělala modeláž. Je to asi měsíc zpátky. Kdo si najde videjko, ve kterém představuju tady ty gely od paní Evičky Plaché z Bioniles, tak bych byla ráda, kdybyste mi ale napsali, holky, na e-mail. E-mail se vám zobrazí na obrazovce, třeba tady. A můj e-mail je buchova76@gmail.com a chtěla bych, abyste mi do toho e-mailu napsali, co je to za gel, který jsme představovali zhruba před měsícem ve videu. Můžete se podívat na ten design, samozřejmě zvrchu vám to neukážu, protože je tam nálepka. A chtěla bych, abyste mi napsali název tohoto gelu. A o co budeme hrát? Takže první sada bude tahle krásná lampička. A aby to stálo za to, tak k tomu dostanete balíček od paní Evičky s BB lakem a s prepem, kdy vlastně na tu modeláž tady tím gel lakem nic jiného nepotřebujete. Potřebujete pouze prep a žádnou jinou tekutinu, potřebujete BB lak a potřebujete lampičku a šikovné ruce. Nic jiného k tomu nepotřebujete. Takže tohle bude první cena pro tu z vás, kterou vylosujeme opět za týden v živém live streamu, kdy si opět uděláme live stream. Dneska je pátek, takže za týden v pátek si uděláme live stream opět ve 4 nebo raději v 5 hodin odpoledne, kdy už budete všichni doma, takže v 5 hodin odpoledne příští týden v pátek vylosujeme jednoho, kdo vyhraje tohle. To bude první cena. Druhá cena bude pouze BB lak od paní Evičky Plaché, ale bude k tomu taková krásná kosmetická taštička se zrcátkem na šminky. Jo, nebo na jakékoliv potřeby do kabelky. Máte tam i vizitku na paní Evu Plachou. Máte tady antibakteriální ubrousek. Takže kdybyste cokoliv od paní Evy chtěli objednávat, klidně můžete. A jako třetí cena je tady klasický lak. Není teda gelový, je to obyčejný lak v červené barvě, ale ta červená je opravdu moc hezká, holky. A ubrousek. Je to taková bramborová cena, takže aspoň takhle. Kdo se zapojí do soutěže, může hrát tady o tyto skvělé ceny. A samozřejmě, kdo na našem live streamu vydrží až do konce, tak máme pro něho opět překvapení s losováním o nejlepší výdrž na live streamu. Takže určitě bude zase nějaká ta cena navíc. A to je k dnešnímu videu všechno. Pokud se vám líbilo moje video na různé tipy, co objednávat na AliExpressu, budu ráda za vaše komentáře, budu ráda za vaše sdílení, lajky. A pokud můj kanál ještě neodebíráte, tak to udělejte, protože budeme určitě představovat další výrobky z AliExpressu, které by vás mohly zajímat. Protože s AliExpressem rozhodně letos ještě nekončíme. Mějte se krásně a u dalšího videa. Pa, pa!